bez komentáře. Ale super. Takže je mega divný, že tady není žádný člověk. Vyzvednu to, jedu domů, jupí. Konečně jsem přišla domů. Je asi 10:30 snad, nebo ani nevím kolik je. 10:21. Konečně jsem přišla domů. Potřebuju jít balit dárky, mám hlad a chce se mi spát, protože absolutně jsem se nevyspala dobře dneska. Nejradši bych šla spát a dneska je to o tom, že je Štědrý den a já jsem tady sama. Letos to jsou asi první Vánoce. Každopádně chtěla jsem vám říct, že to jsou první Vánoce, kdy jsem jako sama, jo. Je to kvůli tomu, že já jdu jakoby do práce, jo, večer, takže já mám noční. Ale včera jsem vlastně měla jakoby denní a předevčí den taky a dneska mám noc a prostě nějak jsem ale neměla jako moc šance dostat se jako do jídla, nechápete? Jo, nemusíte mě soudit za to, že jsem šla do práce v teplákách, ale prostě sorry, já na to vole fakt nemám kapacitu ráno si brát nějaký nepohodlný kalhoty, takže vždycky na to plásnu kabát a jsem jako, ono se to vystříbří. Takže já jsem se převlíkla do mého domácího outfitu, a.k.a. do pyžama. A teďka mám v plánu, protože jsem fakt úplně mrtvá, takže mám v plánu, že si dám chvilku voraz, že půjdu si jako zřímnout. A potom se vrhneme na balení dárku a potom se vrhneme na nějakou jakoby přípravu na noční a u toho vám třeba něco popovídám. Spouštím si tady celá skon. Tohle je odhadem podle mě 150 ml vody, jako asi není, ale zjistíme, jak to chutná. Takže to jsem vám taky jako tady chtěla takhle říct. Dá se to pít, je to docela dobrý, že bych toho chtěla vypít hodně, to asi ne, ale přijde to je hrozně nahoře. Takže tady, to je zase nepěkný, protože já vypadám takhle, doslova takhle, ještě Štědrý den, chápete, a je prostě 10:30 a já vypadám takhle. To je jedno, hele, unfiltered vlog, jo, prostě uděláme to tady podle sebe, uděláme to hezký, zapálila jsem si svíčku, to bylo první, co jsem jako, když jsem přišla, tak jsem udělala, zapálila jsem si svíčku, ale co jsem vám chtěla ukázat, tak je skřipec, já jsem si koupila skřipec a je to tady ten, taková to mašlička, mám jí z HMK a šla jsem vyzvednout tady balíček do HMK, to jste viděli, to mě tam zastavil sekuriťák, bylo docela na hovno, co si budem povídat. Já jsem vám tady ukázat nějaký moje oblíbence do bytu, jsou Ritual diffuzery a mám dva, mám vlastně tady ten, což je klasický rituál of Sakura, miluju to. Tahle vůně, banger, mám ji hrozně ráda. Ale co je taky dobrá vůně, a na tom jste teď jako postavený, tak je tady tahle vanilka, tady tahle. A to je tak nějak všechno, já se jdu tady vypít svůj pomeranč, jdu si odpočinout a potom se vrhneme na dárky. Jsem mega zvědavá na dárky. Vám je ukážu všechno, co mám, ale musíme to nějak společně zabalit a já vzhledem k tomu, že absolutně neumím balit dárky, tak to bude docela prdel, no. Teď mi došlo, že já už jsem chtěla nadávat, že nemám izolepu, že jsem blbá. Mám izolepu. No nic, zatím bye. Trochu se stejně mám to ukazovat, ale co už, no, tak jsou 3. Já jsem se teďka, já jsem podle mě nespala, anebo jsem měla nějaký jako mikrospánek, ale prostě jenom se tady jako nějakým způsobem převaluju, protože jsem prostě hrozně nechtěla nic dělat, ale už je fakt čas začít něco dělat, jo, protože prostě ty dárky se sami nezabalí. Musím začít něco dělat. A se jdu zvednout a jdu teda něco začít dělat, ale šíleně se mi nechce, jakože šíleně. Už dlouho jsem neměla větší nechuť k něčemu, než k dnešnímu balení dárku a tomu, že jdu do práce dneska. Jakože mě ani nepřijde, že jsou Vánoce, to vůbec, ale prostě jenom jako se mi nějak nechce do té práce a vůbec se mi nechce jít zítra domů. Já jsem strašný Grinch. A hrozný, já nevím, já to nějak nemám energii. Takže lidi, já jdu. Počkejte, já se takhle kleknu k vám a mám vás na křivo, že jste na židli a na počítači a prostě všelijak, jo. Tady mám štendr se svým veškerým oblečením, je tam strašný bordel, takže sorry. Tady jsou moje veškeré dárky, co mám pro rodiče a pro moji ségru. Ukážu vám všechno, nebojte se, každopádně jdu vám ukázat můj nejhezčí vánoční papír, který teďka letos jsem sehnala. A přijde mi, že je mega pěkný, takže možná se ještě ušišu vlasy, abych nevypadala takhle, ale to zvládnem. Also, mám tady tyhle mega huňatý teplý ponožky, který jsem dostala od Terky. Jsou mega super a koukejte na ten papír, jo. Prostě můj papír je takovejhle. Tam jsou prostě kočky, jo, a kdybyste se smáli, tak prosím vás, moje nůžky jsou takovýhle. Jsou to nůžky na nechty a izolepu mám klasickou izolepu, nemám jako náplast, to už jsem totiž spotřebovala. Každopádně asi se můžeme vrhnout ty dárky, já si teda stáhnu ty vlasy, protože oni jsou jakoby mastný, ale já se umím zítra ráno, až budu v hlavě. Teď už na to nemám čas a nechce se mi je mejt.
Oh yes. Teda chci ukázat ty dárky a nevím, kam bych vás jako postavila, aby to bylo trochu lichotivý úhel, protože já jako všude vypadám takhle. No, nebudem to řešit. Ukážu vám to takhle ty dárky, aby vy mi na oplatku slíbíte, že nebudete řešit tady moje jako uhle a to, jak vypadám, jo. Každopádně koupila jsem mojí mámě, koupila jsem jí utěrky od Matějovského, protože ona je takový člověk, co má rád tady tyhle zdobený věci, tak jsem si říkala, že by to mohlo udělat radost. Mám pro ní vlastně jako kdyby 4 utěrky. Šlo mi to jako hezký dárek, ona má tyhle věci ráda, takže jsem jí neměla v plánu původně koupit něco z Rituals, ale ona to prostě nevyužila, protože používá svoji kosmetiku a jakoby ona to je dost specifická kosmetika a je to takový složitý, no. Takže koupila jsem tady tyhle utěrky, na ně úplně mega pyšná, jsem strašně ráda, že je mám, protože jsem se bála, že mi nestihnou přijít, ale přišly. Takže jsem je objednávala, já nevím kdy, ale tak prostě jako jsem se docela bála, ale jsou mega pěkný, líbí se mi a jsou super podle mě. Končíme, protože mám tady ještě 2 koření. A mám tady koření ze Sonentoru. My do Sonentoru jezdíme rádi, co jsem kupovala v Praze, mají 2 pobočky, myslím. Jedna je někde na Václaváku, myslím si, že u Vodičkový, jako zastávky Vodičkova. Potom je na Karlínském náměstí, nebo já nevím, někde tam prostě. Takže mám tohle 2 koření. Tady tohle je koření na pizzu a těstoviny, což je actually moc dobrý koření a papriku jsem vzala, protože moje máma je na honu dobrých paprik a zároveň už nám doma došla sladká paprika, jsem si všimla, i když jsme byli jako v létě v Maďarsku a kupovali jsme ji, já nevím, co se s tím dělá u nás. Každopádně koupila jsem sladkou papriku. Reálně to se jako nikdy nestratí, takže tak. A že jsem jí jako čaj, ale ten nakonec koupila moje ségra. A to je asi tak nějak všechno, co mám jako pro mámku. Si řeknete jako že toho je málo, ale u nás ty Vánoce, čím jsme starší, tak tím vůbec nejsou jako o dárcích a prostě doufám, že aspoň tohle jako udělá tu radost. Nejdražší dárek, který tady letos jakoby mám, ale je to prostě pro mýho tátu a je to tady tahle brašna na foťák, která byla z těch všech dárků jako nejdražší. Ta stála, prosím vás, jakože prostě x tisíc. A já jsem tam byla a říkám tomu pánovi, že potřebuji nějakou brašnu jako na ten typ foťáku prostě. A on mi řekl, že no, že jako by mi doporučil teda tuhle, čímž já jsem teda absolutně nevěděla, jaká je jako teda cena, musím říct, to jsem teda jako netušila. Ale jako jo, tak doufám, že mu to udělá radost. Je to prostě brašna na make-up? Jo, určitě je to brašna na make-up, no. Jenže to prostě musím jako, že ono to otevírá nějak takhle, že jakoby slidnete. Tady mega znemožním, protože to nepamatuju takhle. Takhle a máte tam takhle jakoby prostor na ten foťák, máte tam i popruh, myslím, je tady. A ještě tady má pláštěnku k tomu, takže a je to tady vlastně jakoby vystlaný na ten foťák. A když se vám to nebude líbit, tak vlastně tuhle celou vložku můžete vyndat a máte z toho normální neobrandovanou, víceméně neobrandovanou brašnu. To tady docela dost kapsiček, má to vlastně kapsu i tady z vrchu, má to kapsu i zezadu a ještě vlastně i vevnitř to má asi 3 kapsy, takže si myslím, že jako je to docela dobrý dárek. Má to vlastně ještě tady to má kapsu, jo, fakt všude, takže si myslím, že mu to udělá radost, protože on si koupil nový foťák a vlastně teďka neměl žádný obal, takže jsem si řekla, že mu koupím tohle a budu doufat, že mu to udělá radost a že to je hlavně ty vole na ten foťák, který on má. Právě proto jsem šla do Megapixelu, jo, tohle to není způsobený, jak se to říká, sponzorovaný Megapixelem, ale kdyby byla bych ráda, ale není. Ale prostě proto jsem tam šla a říkám tomu týpkovi, že potřebuji poznat na ten foťák. Myslela jsem si, že bude menší, ale ono jako je docela malý, actually. Nevím, no, prostě. Takže tomu zabalím, takže to mám jako pro tátu, tady takovej dárek a to je všechno, co mám pro tátu, jo. Vánoce nejsou o dárcích nebo o penězích, ale myslím si, že tohleto určitě bude stačit, protože ještě dostane něco jako od ségry a od mámy, takže jakoby nebudeme to nějak hrotit. On sám řekl, že nic nechce k Vánocům, jako každý rok, takže si myslím, že to tak stejně jako tak dopadne, že doufám, že mu to jako udělá radost. No a jdeme na to, co mám pro ségru. Pro ségru jsem teda letos kupovala dárek v Pandoře a protože moje ségra nosila celý život jakože stříbrný šperky a doplňky a tak a byla jako, že jí nesluší zlato, ale teď se rozhodla, že má ráda jako zlato a že jakoby ráda zlatý jako náušnice. No a tak jakoby, že se jí líbí ty kroužky, co mám já. Vlastně tady tyhle je úplně nejvíc basic kroužky z Pandory, takže jsem jí koupila ty stejný, co mám já teď v uších, takže vám je ukážu, jsou hezký, ale taky je to prostě pro ségru jako dárek takovej jako vlastně jakože jako jenom jedna věc, jo, ale jsou to prostě takovýhle vlastně jako kroužky
Mě se to zaostří. A jsou to prostě kroužky takhle jako z Pandory. Ty, co mám já na uších, nosím je každý den, celý rok, od těch Vánoc, co je mám. Nevydávám je z uší. A jsou to ty nejlepší náušnice. Fakt nejlepší náušnice. Takže tak, ale to musím dneska vytisknout. A potřebuji si vytisknout vlastně poukaz na Zalando. To jsem jí jako koupila, že ji tam dám vlastně, nebo dala jsem jí tam litr a prostě holci za to jako něco vybere. Takže asi tak, no. A kdybych to měla jakoby nějak zprůměrovat, tak letos to jsou asi nejdražší Vánoce. Fakt jako reálně nejdražší Vánoce. Takže jsem to každý rok jako odbývala, ale teď si říkám, že jako už to odbývat, když se to jakoby můžu dovolit v uvozovkách, no, takže asi tak. Takže doufám, že vám můj haul udělal jako radost. Jdeme teda balit, jdu si pustit nějaký vánoční písničky, vy tady asi budete jako timelapse a pak se asi už půjdeme chystat na noční. Asi takhle, protože se nachystám na noční a potom se půjdu balit. Ale já si s sebou toho nebudu brát tolik, já si budu se brát samozřejmě ty dárky, že jo, ale plánuji si sebou vzít maximálně jakoby kabelku a plátěnku. Víc ne. Prostě dárky, šku, jako kabelku, protože já odmítám jet s batohem, jako. A ještě mám v plánu vzít jako maximálně s sebou plátěnku, protože já mám zase v práci tu věci, kterou si potřebuji odvízt. Takže jdeme balit. Tohle z toho jako asi nechám tak, jak je. Prostě to nějak asi balit jako nebudu, protože si myslím, že to jako je hezký, tak jak to je. Takže já jsem antitalent na balení dárků, ale jdem na to. Líp to asi nepůjde zabalit, já nevím prostě, ale jako z téhle strany je to v pohodě, dokud se člověk nekoukne na tuhle. Což takhle úplně za všema těma dárkama, prostě já neumím balit dárky, ty vole. Nevím, kdo vymyslel, že si dárky musí balit. Já vím, že jako nemusí, ale prostě to má takový ten vibe, no nevím prostě, co s tím mám jako dělat, no. Já jsem fakt akorát nasraná, protože mi to prostě nejde do což jsou ty koření. Tady toto. Dopadla dobře, ta je actually pěkná, ale tohleto, no to je děs teda ovšem, dámy a pánové, to je fakt děsný. Dopadne nějak takhle, hlavně musím vydat fakturu. A tak. Dáme tam ještě pánu teda. No, já přemýšlím, kam počítám to jako tu ségu, protože jak je to... Já se totiž hrozně bojím, že jak je to jako nezabalený ta Pandora, tak prostě, že on toho někdo jako nezneužil, jo, trošku z toho bojím. Jako nemyslím v práci, ale myslím tak obecně, že prostě, já to neřádám na spod úplně. Jako já jsem přemýšlela, že bych ty náušnice vzala k sobě prostě a potom jí to až vyhlali před dál do té tašky, to možná bude jistější, co? Já budu jako do tu tašku. Já tu mám takový jako zbytečky, tak já přemýšlím nad tím, že bych do těch zbytečků právě jako zabalila ty náušničky. Ono to nevíde, až to zkompletuje, tak by to jako mohlo jako teoreticky. To ovšem neříkám, že to vyjde prakticky. Chce se mi s tím srát. To nechci. Nasrat nemám čas. Nemám na to čas, takže jako... Přemýšlím, jak to teda udělám, no. Buď to je tam teda dám a dáme jako, že aby nebyly fakt vidět, že tam jako jsou vůbec. Takhle. Tak mám dárky hotový. Lidi, mám hotovo. Tady mám takhle krásně celou tašku. Mám tady všude z toho bordel, ale mám tady tašku s dárkama. Let's go. Takže teďka je na mém plánu se skulturnit, nebo takhle zabalit si ještě. To asi udělám předtím, než se půjdu jako skulturňovat. Ale máme si ještě nějakých 40 minut, takže jsem si, že jsem docela v chill, to prostě docela rychle. Musím zabalit dárek pro moji kolegyni do práce. Půjdu teda se zbalit, no a potom vlastně půjdu do sprchy a namaluju se. Aspoň trochu, ať nevypadám jak zombie. Stejně se budu jakoby večer odlišovat v noci, ale chci vypadat aspoň hezky, když už tam teda jedu do té práce. Jo, co si budeme povídat. No a vyrazíme na cesty, ale doufám, že to bude v pohodě dneska. Mohlo by to být v klidu. I když jakože, no, nechval dne před večerem, teda respektive nechval noc před ránem, ale jdeme pracovat dál. Takže jdu teda teďka do sprchy, mám asi nějakých třeba 30 minutek a už jsem zbalená, víceméně, už jsem teda zbalená, už mám vlastně jakoby i ty dárky nachystaný a všechno a za chvilku budu vyrážet, což je docela crazy, takže aspoň nějak vypadá můj štědrý den zatím. No a těším se, vlastně si umyju až zítra doma, doufám, že mi tam vydržely všechny moje propriety na vlasy, abych mám třeba trilion, ale určitě vydržely, ale dám teď suchý šampon. To mě moje kařice zabije, až to neuvidí, ale jo, já se jako snažím
snažím, ale prostě no, na to dneska nemám kapacity. Máme se do víru velkoměsta. No, zvědavá. Mám 3 tašky, ale to potom ukážu, ale jsem mega zvědavá a bojím se, že mě s tím jako nepustí do toho autobusu. A já jsem se koukala a vůbec jsem nečekala, že ten autobus bude jako takhle vyprodaný. Jako 25. v 8 ráno, ty vole, kam jedete? Jako já jdu domů, vy asi taky. Já jsem vůbec nečekala, že to bude vyprodaný takhle ten bus, no tak to je crazy, jako fakt šílenost, ty vole, extrém. Potřebuji najít svůj konturovací styk a nemůžu ho nikde najít a nevím, kde je. Tak to je věc, která mi chybí ještě. Tohle je tak jako nějak můj outfit, ono to tričko je takový pokrčený, ale on se to jako vyrovná, když ne, tak to prostě nějak jako fixneme v průběhu noci. Ale mám tady tohle oversized sako, ono je fakt jako velikánský, jo, fakt jako, že jako je velký, jo. A rozhodla jsem se, že tohle bude můj fit na Vánoce letošní, protože je to pohodlný, relativně je to docela elegantní, myslím si, že to je v pohodě a hodí se k tomu červená rtěnka a to je tak všechno, o co mi jde. Takže malovat se nebudu, protože to nestíhám, za 3 minuty musím odcházet na bus. Jdeme pracovat, nebudu se dávat ani suchý šampon do vlasů, protože taky nemám čas, takže se ho beru s sebou. Mám tady tenhle ten Batiste, který je mimochodem dobře, kdyby se to jako zaostřila, abych se úplně nezlobila. To Batiste mám, ten je úplně super. A potom vlastně ještě si s sebou teda beru všechny ty krámy, to vám ukážu. A jdu na tohle nasadím čepici a vlastně si udělám v motole. Nashledanou prostě. Takže to je můj aktuální plán, mám tak 3 minuty na to zrealizovat, takže let's go. Takže tady mám kabelku, tady mám tašku s počítačem a elektronikou a make-upem. Tady mám dárek pro kolegyni a tady tohle je taška dárku, kterou beru do Jihlavy zítra. Neptejte se mě jak, to chci dostat do autobusu, potom do práce a potom z té práce na Florence a potom do Jihlavy. Nevím, netuším, ale to zvládnem. Půjde to, musí to jít.